Přesně před 72 lety se nad Prahou rozezněly sirény, kterým málo kdo věnoval pozornost. 62 amerických letounů svrhlo přes 250 bomb, které na Prahu dopadaly postupně. Nejvíce škody bylo způsobeno v Praze 2. K tomuto útoku však nemělo nikdy dojít. Bombardování Prahy bylo totiž způsobeno navigačním omylem. Na území tehdejší Prahy 2 zemřelo více než 700 lidí a my, když bylo 70. výročí, tak jsme se na Praze 2 rozhodli, že těmto obětem uděláme nějakou pamětní desku, nějaké pětní místo, kam by pozůstalí, případně i pamětníci mohli položit květinu, zapálit svíčku. Podkladová plocha pamětní desky, která je umístěná na budově Všeobecné fakultní nemocnice na Karlově náměstí, byla odlita z nalezených střepin leteckých pum. Autorem pamětní desky je sochař Petr Císařovský. Je umístěna v místě, které sice samo přímo zásah nedostalo. Dá se říct, že to bylo takové místo, které bylo nalezeno jako střed těch oblastí Prahy 2 a Karlova náměstí, a vlastně hlavně Karlova náměstí, které dostaly ty bombové zásahy a kde umíralo nejvíce lidí. V bezprostřední blízkosti pamětní desky byl veřejný kryt, ve kterém se ukrylo přes 120 žen a dětí. Tento kryt dostal přímý zásah a všichni na místě zahynuli. Chtěla bych velmi ocenit odvahu a odhodlání Pražanů v tehdejších časech, protože skutečně ta lidská solidarita, která mezi nimi panovala, byla neuvěřitelná. Já musím říct, že jsem velmi ráda za to, že jsme z toho udělali pětní místo, snad důstojné pětní místo, a že i pozůstalí po těch obětech tak sem přijdou zazpomínat na své předky a možná na chvilinku spočinout a zapálit svíčku. Na pamětní desce kromě citátu Josefa Čapka je také více než 700 křížů, které symbolizují jednotlivé oběti. Nela Štefanová, Televize Praha.